Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filipus, ojíte vás u prvního videa z nové série ze hry Battlefield 5. No a tohle z tu hru jste si sami vybrali, nevím teda proč, ale vybrali jste si ji sami. No a taky teda máme, takže klasicky dohrajeme od začátku až do konce, na multiplayer ani nešáhnu, protože raději nic ne, zkoušel jsem na streamu a dopadlo to hodně špatně. Takže se podíváme na válečné příběhy. No a máme tady 1, 2, 3, 4, 5. Pět kampaní, nějaký, jak vidíte, jsem už hrál na streamu právě, že? A hrál jsem to na tu nejtěžší obtížnost a dostal jsem totálně přes držku, takže jdeme asi na ten první. A doufám, že se bude dát přenastavit ještě obtížnost. Nevypadá to, co? Ale jo, možná jo, tak pojďme play. Jo, dobrý. Já jsem to hrál tady na ten hardcore, což jako bylo fascinující. Ti nepřátelé mě viděli, kdyby mě čouhal jenom kousek prstu, tak by mě viděli. Takže dáme medium. Pro nějaké té úvaze jsem se rozhodl dát médium. Easy to už by bylo moc jednoduchý. Ale médium bude ideální, si myslím. A klasicky teda budu při cutscénách mlčet. Sám jsem teda zvědavý, co nám tady vyprodukovali. Když jsme tady nedávno měli to Call of Duty Vanguard, tak uvidíme, co bude lepší. This is London. You will now hear a statement by the Prime Minister. I am speaking to you from the Cabinet Room at 10 Downing Street. This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government a final note. I have to tell you now. This country is at war with Germany. My father asked me if I was truly ready to go to war. He told me that the good soldier kills without thinking of his enemy as a human being. In the moment he sees him as a fellow man, he's no longer a good soldier. And I was a good soldier. God help me. Within each of us lie the seeds of an undefined greatness. We are the fathers of our own future. That future must be chosen, nurtured, guided. It must be driven with conviction. Lest our lesser natures let it stray into shadow. OK, už hrajeme teda. Ty cutsceny jsou tady hrozně dlouhý, ale hrozně dlouhý. Dobrá, ale prej už teda jdem, jo? Já nevím, jak moc si můžu dovolit na tu střední obtížnost tady špekulovat. Asi hodně. Jo, můžu si dovolit opravdu hodně. Co tady mají? Já bych chtěl něco, co normálně funguje, tady ta zbraně hrozná. MP40, co to je tady to? To je nějaká poškozená MP40, dobře, necháme jim je tady. Dobrý.
Mám granát? Mám. Dobrý, jdem. Nevím proč, ale to Call of Duty Vanguard se mi rálo, teda střílelo se mi lépe. Ještě jsem tady zabil našeho. Po druhé už asi. Mě tady ten boj přijde takový hrozně neobratný. Ale grafika je pěkná, o tom žádná. To jim rozparovat nebudu a jsme teda v Narvíku, jo? Či je? Jo, aha, tady se něco děje. Tygr v Narvíku, aha. Jasně. Jasně. Suffering is the same in every language. Počkat, co? Libie? Achtung? Kde? Aha, to je náš, dobrý. Počkat, to je 1941, je to Tobruk. Co tady dělá Tiger? Když ten se jednak poprvé objevil v Leningradu, pokud vím. A to bylo, pokud vím, až 1942. Ty, ten rychle nabíjí tady ten tygr. Ten má nějakou rychlopálku. A jsem nesmrtelný, protože nikde nevidím životy. Tak to je samozřejmě absolutně v pořádku. Ty, co to mám za dělo? Počkej, to chci na schvál vyzkoušet. Co to jako je? Proč to tak rychle padá dolů? To je jak War Thunder. Ale OK. Tady prej něco někde je. Doufám, že tam bylo, jenom. Tyhle, ta věž zní ale hrozně, když se otáčí. Jak se střílí kulometem, mimochodem? Tak ten by byl teď mrtvej, ten velitel. Ale OK. Chudáci šermeni. Mám nesmrtelného tygra. Oni tam mě stříjou i samopalama, to je dobrá zoufalost. Počkej, Kalajopi. No nevím, nevím, taky se mi to nějak nepozdává, 1941 Libie. Takže by už byl Kalajopi, ale OK. A nic nevidím. Počkej, tady... A je to. Počkej, nebyl tam Sherman s dlouhým dělem? To mi tam taky nějak nevychází. This war would prove that from ocean bed to mountain top, the greatest killing machine is man. Attention, ils arrivent. Okay. Dobré. Ale zase to nechci jako Battlefieldu nějak brát, ale nevím, jak moc byly využívány obyvatelé z kolonií. Já měl za to, že v podstatě vůbec. Ale dobře, Francouzi, dobře. A kde jsou nějací další, proč nikdo neoznačuje? Nic nevidím. Nebo se nemůžu odejít, aha, já musím prostě všechny zabít. A, ah, tady někdo je. A to vypadá, že to jsou naši, au. Jo, aha, oni jsou na mostě. Tak na střelnici normálně. I zároveň střílijou dokonce. To je srandovní slyšet francouzštinu za druhé stové války. Tohle mělo třesavku, ale dobře, no. Ach jo. Výborně, konečně za Němce. Ty vole, to ovládání, no tak to je ale... Ježiš, co to dělá? Ježiš, ne! To si dělají srandu. Je to vám obrace... Tak to ale ne. To bysme si nerozuměli. No ty vole, a hledej. A hledej, kde je to letadlo.
Minimap. Řekněte mi, že je tady někde letadlo. To teď nenajdu ani náhodou. Ježišmarja, já vůbec nevím, jak to mám ovládat. Takže když táhnu totiž... Ej. Tak tady to nedopadne dobře. Dobré, ne, špatné, počkej, já musím nahoru, já musím dolů myší, když chci nahoru. Počkej, já letím fakt jako někam do háje. Ježiši Krista, to je ovládání. Dobře, tak tady jsme tu kampaň právě dohrá. Já bych si chtěl, ano, chtěl bych si to changenout, protože tady to by nedopadlo dobře. Počkej, nejde to tady najít? Tady by to mohlo jít najít. Jinče jako hledej, kde to, počkej. Počkej, toto by mělo být ono, ne? Tak jsem si to nevyzkoušel. Hamburg, jo? Jo! Nastavil jsem to správně, počkej, a za kým letíme? Ježišmarja, proč se to nechová aspoň trošku... Nějak... Jo, aha, to je jedno, koho budu střílet. Tyve, a to je hrozný to ovládání, tyve, zlatý enlisted. Proč letím vzhůru nohama, nikdo neví. Ha! Dobře, narazil jsem do něho, toho mělo zničit, ale já mám pocit, že se jaksi předlítl. To bylo rychlý, jestli už mě zabili. Ano. Proč by útočil na mě, že ano? A to je nepřítel? Já nejsem si... Já nevím, po kom mám střílet, já jsem zmatený z toho jaksi. A, tady něco je. Ale to je bombardér. To letadlo se vůbec nechová. Jo, aha, tam jsou ty Spitfire, já nic se prej za mnou. Tak asi umřu. To je hrozný to letadlo. Ale... Dobře, se střelím tady dalšího. Hej, ale to vůbec nereaguje na to ovládání. Jak se mám otočit to letadlo zpátky? Jo, už jsem to zjistil. Ne, nezjistil. To je hrozný. Jak někdo může hrát letadlem tady v téhle hře? Zase vzhůru náma, dobrý. Zase vzhůru náma. Už jsem umřel, děkuji ti hro. Děkuji ti hro. Volunteers, conscripts, them and us. It didn't matter where the danger came from. The threat of death unified everyone. Dobře, jdeme. Počká, oni vůbec nechcou vylízat. Dobrý, jdeme. Já nikoho nevidím, já jsem jak zpomalenej. Po tom Minecraftu, to je hrozný, už nesmím hrát tu hru. A. Počkej, ale to je jako MGčko, to by mělo solit jako prase. To má jakousi trošku sníženou kadenci. Ale vypadá to nekonečně, já umírám. A ukradli mi kulomet. Dobré, jdeme dál. A kde máme ty tanky, ještě mě zajímalo. Nejeli tady před kousnama tanky? Kdyby tu jejich pěchotu měli totálně... Aha, tady je tank, ale jejich. Jako pryč, to nevypadá moc dobře. To nechcu. Co to jako bylo? Počkej, počkej, co to bylo? To byla jako nějaká naváděná střela, nebo co? What the fuck? Co se tady děje v té hře? Man's unworthiest creation.
What led it back to us? Does a hidden hand guide it? Birthing us in violence and blood? Ending us in fear? Alone? Teď přijde ta chvíle, kdy budeme pomaličku střílet, že? Tak zamíř. Boom. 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 Asi nemá cenu headshotovat, protože jsem nesmrtelný. Aha, už jsem odnesmrtelněl. OK, já už budem hrát, jako zatím jsme hráli tak 3 minuty, možná ani ne to. Možná ani ne, no, jako. Zatím jsme hráli opravdu minimálně, jako to byla ta první kampaň, nebo... To byl takový úvod, jo, já jsem to pochopil správně. No tak myš mám, ale načítáme se furt. A, už mám i tady, a výborně, takže jsme splnili jednu misi. Dobré, tak tam tady na tohle, z toho Severní Afrika 1942. Tady jsou i vedlejší úkoly. No tak to jsem neviděl. Medium. Bohatě stačí. Jako nevím, kolik z těch lidí, co to hrálo, tohle to četlo, jako. Mohli by to trošku zrychlit. A? Načítání. Úžasné. Úžasné. Doufám, že se ještě jako dostaneme nějak dále. Jo, už zázrak. Explosives, assault, attempted armed robbery, arson, attempted armed robbery. Did you try and rob the same bank 3 times? No. Oh, yes, you did. Because you're Billy Bridger. You are the son of big, bad, horrible Arthur Bridger. I'm Arthur fucking Bridger. Give me the fucking money. Now that's your dad, isn't it?
So how comes you didn't get sent down with you then? Started all them troops on your own. Oh yeah. I've got a little deal for you. I'm putting together a unit. You're gonna fucking love it. It's right up your street, your sort of thing. And it's gotta be better than being in there. We'll be fine. What sort of unit? Tell me, Bridger. Do you like the seaside? Do you like the fucking seaside? Teams of two, move! Oi! I'm sick! I'm chugging me guts up over here! Oh. And you're just strolling off! Oh, Bridge, you're livin' yourself up, come on. There's a lovely little ice cream shop down there and I'm treating you to a cornet. Okay. Škoda, že to není Černoch, bys to mohl jmenovat Zpátky domů, nebo jak se to jmenovalo ve Mafii 2. Taky by to šel z vězení do války. A teď jsme teda zase v Líbí, nebo v Tunisu, já jsem to zapomněl. Ježiš, já nic nemůžu dělat. Proč má tu zbraň v břiše, ježišmarja. Ta hra je hrozná. Já nevím, jako, mě Call of Duty teda bavilo tak 10x víc, tam mě aspoň dovolili tak nějak fungovat, v většině misích. A to je hrozný. Já doufám, že mě potom taky nechají fungovat tady v té hře, protože zatím jsem si teda moc nezahrál. Zatím teda hodnotím kladněji Vanguard, a to o dost. Dobrý, o, to je tutoriál, aha, já myslím, že jako ve hrách se nepoužívá mezerník. Štuky jaksi moc nízko. Pokud tady nás za rohem na mé letiště, tak to je divný. Turči hledají nás, ty tři štuky. Už můžu mířit? Ne, furt ne. A proč ní běhají jak posraní? To jsem taky moc nepochopil. No, jdeme. Jdeme. Ježíš, to je rychlost. No dobrý, už můžu jít? Jo, už můžu zase běžet tak ne, ale už běžím i docela rychle. Se mi zdá. Můžu už mířit? Ne, furt ještě ne. Furt ještě ne. To je docela zeleno na Afriku. A tak jasně, není to Sahel, ježišmarja. Tábor. OK, co mám dělat? Q, jo, to je dalekohled. Aha. Tento tam něco študuje, spadlou štuku, dobře. Tam to bude vybuchovat, aha, aha, tady mám nějaký zbraně navíc. Tady má pancéřovku. Dobrá. Je tady ještě něco? Asi už ne. Are you sure about these bombs of yours? These safe pack of specials? They'll blow this place to pieces, mate. Don't you worry. What if I get caught though? You're just gonna piss off and leave me, yeah? Get all the glory yourself. Glory? There ain't no fucking glory, son. Now listen to me carefully. I'm gonna put my bombs on those planes over there, and you are gonna put yours on them now. Yeah, right. Do not get caught. I'll be waiting for you at the meeting point.
I'm on it. No time to waste, son. Down you go. OK, jdeme. Easy, easy. Tak teď to všichni ti Němci slyšeli, takže teď už je předem mrtvej. Dobře, jdem k zemi. A jak se budou zabíjet? Jak to bylo mi tady udělaný? To na F-ku normálně, jo. Na kolečku to bylo lepší. V Call of Duty. Ježiš, to je normální, tahle se dá, myslím, že mám odstřelovačku. Tak tohle si radši nechám ten samopál. To je tady mají vrakoviště nebo co? A hele. A už mě vidí. Ježiš, co to je? Hlavně nenápadně, hlavně nenápadně, ten má kulomet. Co má za kulomet? Co to je? FG42, nepsali, že tohle stane náhodou 41? Já se nejsem jistý, a proč to má tady nějaký random voják, když to byl? Když to byl to? Kulomet pro parašutisty. Čím dál víc fascinující. To jsou parašutisté určitě. Mě by zajímalo, jak moc jsou vnímaví ti vojáci. Moc ne. A, už mě to dovolí uhrát normálně. Už to není tak moc skriptovaný, dobrý, to mě těší. Ty, jak rychle jsem se vyhýloval, dobré. A co, počkej, kam jsem měl jít dál, já jsem to zapomněl. Počkej, co to je? Jako zbraň je to zajímavá, nevím, no, já si radši asi nechám tady to. V toho tom se mám větší důvěru. A náboje. A kde jsou teda nějaký úkoly? Jo, tady je poplach a tam je někde úkol, 282 metrů. Dobrá, jdeme. Nic do vzduchu vyhazovat tady nebudu. A proč ten děda nejde se mnou, nebo je tam furt někde? Nebudu ho hledat radši. Je divný, divný. Aha. Tady je to trošku víc osvětlený, tady na tady ty... No počkat, nechám bejt. Nemá šanci, mám odstřelovací optiku. Teď sice o mě vyjou úplně všichni. Ale to je asi poslední věc, která mi teď vadí. Krásný letiště? Kde? Tady je další. Ten moc nedopadl. Dobré, přesuneme se. Možná je to nějaká... Ano, toto nazývám dobrou zbraní. Ježiš, co to zase je za zaměřovač? Počkej, tady nějaká munice do toho. Minule tady byla munice. A. Jo. Dobrý. Tady to takticky oběhnu. Dobrý, všichni jsou mrtví, to je hodně účinné. Tak polezte. Škoda, že nešli všichni rovnou. A to ještě půjdou. Jak nemůže vidět, kde je? What the fuck?
Dobrý. To byl tady, to byla dobrá zrada. Tady jsme mají FGčko, jo? Vyzkoušíme to FGčko, když ho to mají všichni. Jsem zdravý, co to bude, jak to bude fungovat. Kolik to má nábojů? 20, tak to odpovídá. To asi nepoje... Jde to nějak zrušit? Trošku to vypadá, že mohlo. Tak, super. A tady s tím mám prej něco udělat zevnitř. Jak se tam dá dostat? Aha, tak tady jsou dveře, ale nedají se otevřít. Tak tady na ty člověky jsem zapomněl. Dobrý. No, neumřel? Umřel, dobrý. Dobrý, je to tady docela dobrá zbraň, ale... Tady je schopná zničit docela pěkně. Tak, a teď jak se dostat dovnitř? Aha, tak tady to nejde odemčit prej. No, mám všechny první zabít. A to jsme museli ozývat trošku víc, já nikde nevidím. Říkej mi, že tam ještě jeden je, doufám, že se mi to zdá. Ach jo. What the fuck? Je mrtvej? Je mrtvej. A je to. Ale furt jsou další. A jak potřeba dovnitř se nějak dostat. Let me in. To jako fakt, že nemusím zabít, nebo jak jako? A kde zůstali? To se nám to komplikuje. Někde tady vyřvávají, ale kde? Osnatej drát, žádný problém. Ty vole, kde jsou? To ještě sk... To byli všichni, nebo mám ještě někdo chybí? Co je tady? Já jsem zase někoho slyšel. O. Tady jsou další, jo? Tím je to úplně jedno, že jsem tady. Dobrý. Tak to už by opravdu měli být všichni, doufám. A teď se vrátím zpátky k úkolu a budu vymýšlet, co teda s tím. Kde je ještě někdo? Aha, dobrý. Tak, teď jsou úplně všichni mrtví. Jak se do toho leze? Asi nějak. No dobrá. Tak já budu doufat, že teď už mě tam pustí, jo, nějak normálně. Tentokrát to vypadá, že by to mohlo ukazovat i to místo, kudy mám opravdu vlíst. Ano, ukazuje to i opravdu to místo, kudy mám vlíst. Výborně. A proč je to takhle debilně? Proč to nemůžu prostě otevřít to? Kdy to je zamčený zvenku? Odpal to, a čím jako? Aha. There. One safe crack is special.
courtesy of Billy Bridger. Teď mám odejít? Asi jo. Ale teď už těma dveřma můžu. A. Proč to vybouchlo? What the fuck? Co to děje? Je to jsou jeho, aha. A nic. At Fritz's shitter, and I ask you to do one thing. One fucking thing that you tell me that you're a big expert. Can I just say no, it? You can't. What the fucking hell was that? I've occasionally teething problems. Teething problems? Don't make me fucking laugh. I could have done that with a fucking light breeze, a speck of rain, or a tiny teeny bird perched on that wing would have done more damage. Super. A už zase vyřvává ten jednou vypnutý alarm. Sakra, zrovna teď nemám nabito. Dobrý. Jak to mám jako zabít? Jo, aha, už to vidím. Není to někde blíž? Ne, to není, to je kulomet, aha. Samozřejmě, jak jinak. Letadla by se přece zaměřily na dva vojáky, tady ten Battlefield to má problém, to už se mě stalo na tom Berlíně. Kdy mě tam prohánilo to jedno moskito. Dobře, tentokrát přesně vím co a jak. Sakra, mi to přehrává. Můžu takhle se to trefit? Asi ne. Ne, asi ne. Protože oni teď jako bombardovat opravdu vlastní letiště, jo? A já jsem zase mrtvej, typu. Dobrý, nejsem. Jsem. Po nás jdou jejich stíhačky, aha, tak to je fakt super. A už tam jedou další Němci, výborný. Rychle běž a nezdržuj se. Tady vypadá, já už vidím nějakou něco, co vypadá, že je protileteckýho. Doufám, že mě teď nezabijou, to by mě jeblo. Tak, teď jsem zdravý, jak bude fungovat tohleto. Ježiši. A, už to chápu. Dobrý, jak to, že nepadá? Padá. Ještě jeden. A je to. Co to bylo? A nic to ne... Aha, dobrý, cutscéna. Yeah, because of you, you tit. Listen, I was sitting pretty in prison, mate. I was not bothering nobody and not getting shot at till you come along. This is your fucking fault. Listen to me. You took the fucking deal. You want to start paying it off your end? Then you need to fucking liven yourself up, boy. Do you understand me? Halt! Miss Idea!
Verfluchte Scheiße! This next one on your own, all right? Just like you did all those banks, remember? Yeah. Yeah. I'll get it done, no bother. You all right? Yeah, of course I am. Listen. Take this. This goes bang and everything. Right. I'll get down there, finish it up. Get you some help. I'm holding you to that deal. Yeah, just do the job and we'll see. I'm gonna have a little kip in this shithole. Don't stand there staring at me. Move. Go. OK. Takže ještě ne, aha. Seems a bit right. Let's get rid of all these lovely supplies, shall we? Might have what old Mason needs in there. Those are the radar stations that need to be disabled. Dobře, tak první asi budeme sem. Oni jsou hned tady zase, když jsme tady přijeli autem. What the fuck, no a já bych to tady teda ukončil, tady tuhle tu první epizodku. No a zítra pojedeme samozřejmě dále, A zatím je ta hra hrozná, teda už se to trošku zlepšilo, jak to není tak skriptovaný. Už to je na podobné úrovni jako Call of Duty Vanguard s tím gunplayem. Předtím to bylo hrozný, ty zbraně se nedali ovládat, no a ty letadla, to ty vogo, to jsem ještě neviděl, nic tak hroznýho. Jako Call of Duty Vanguard mělo lepší ovládání letadel, to bez pochyby. Protože to, jak se to ovládá, tady je hrozný. No, ale já bych to tady teda ukončil. Já se rád za sledování, dodat se každý like, odběr komentář, no u dalšího videa. Aha, takže CTRL se střílí, jo. No a u dalšího videa, čus.